Ahoj lidi, zdraví vás JJ, admin serveru Replay a ukázal bych vám v krátkém tutoriálu, jak půjdou u nás stavět základny, možná v tomto čase už to jde. Jsem na starém serveru, kde jsem se to snažil implementovat a konečně se podařilo, vše by mělo fungovat jak má. Objekty se ukládají do databáze, po restartu se všechno krásně objeví, pokud něco odstraním, tak zase naopak to po restartu tam nezůstane. Do té doby, než máte v inventáři nějaký stavební předmět, prakticky nic nepoznáte, žádnou změnu, která by vám mohla říct, že se tady dá stavět, že se tady dají stavět základny. Vše se změní až v případě, že nějaký ten objekt vemete. Já tady mám připraveno už na stavbu jednoho objektu, takže si to rovnou naberu, objeví se mi možnost Build Recipes a objeví se mi toto okno. Zrušit se dá escapem, kdyby někdo nevěděl. A tady se mi ukazuje, co je potřeba ke stavbě jednotlivých objektů, jaký tooly k tomu potřebuju, jak dlouho to bude trvat, kde se to dá, nedá stavět a zda je to odstranitelný. K tomu tady je ještě taková novinka. Tady jsem umřel na hlady jsem tu umřel před chvilkou, takže tady budou mouchy, výborně. Tak aspoň malý zvukový doprovod. Nic, zpátky. Je tady novinka, nebo taková fičurka, že se to odstraňování toho objektu může pokazit, nemusí se to úplně povést a v tom případě se ten objekt neodstraní a k tomu všemu ještě vám to veme ten tool, jo. Takže není to bug, pokud odstraňujete věc a zmizí vám tool, je to hold náhoda, zrovna v té chvíli jste měli obě ruce levý a rozbili jste prostě klavdívko, no, nedá se nic dělat. U těchto seznamů je hrozně důležitý, aby ty počty, které jsou potřebné, aby se děly naprosto přesně. Jo. To, že něco nemá chybět, to je jasný, ale nesmí ani nic přebývat. Jo. Jakmile něco přebývá, už to přestává fungovat, už se to tady nezvýrazní a už ten objekt nejde postavit. Takže já jsem si připravil věci na stavbu té velké bariéry, takže si ji můžeme zkusit postavit. Jo. Pokud jdu a otáčím se, tak se otáčí ten objekt. Pak záleží, jak to napozicuju a myslím si, že si na to půjde zvyknout, je to otázka tréninku. Pokud se 5 sekund přestanu hýbat, tak započne stavba samotná. Tady je důležité uvědomit si jednu věc, že vlastně autor nebo ten strůjce té stavby má vždycky automatickou možnost ten objekt odstranit do té chvíle, než ta jeho postava zemře, pak se mu vytvoří nová s novým ID a vlastně je to stejně jako u stanů, že ty vaše stany nemůžete zbalit, jo. Pokud máte nové ID, tak prostě balení stanů už nefunguje, takže je to stejný jako s těmi stany a v takovém případě je nutný si zapsat kódy, které se vždycky po postavení objektu vygenerují, jo, takže pokud plánujete postavit nějakou základnu, lepší si naplánovat si to, udělat si nějaký plánek třeba a k tomu plánku si k těm jednotlivým objektům zapsat ty jednotlivé kódy, protože po smrti vaší postavy už nebude možné to odstranit, jo, jako já mám teď tady možnost odstranit, anebo možnost vložit kód, takže jiná postava než já tady má možnost pouze tuhle fialovou, musí nacvakat ten správný kód, jinak se to neodstraní. No, tady u toho keepernou ten se vypíná escapem stejně jako to stavěcí okýnko, takže kdyby na to náhodou někdo nemohl přijít, ale myslím si, že polointeligentní člověk ho to napadne hned. Jo, zmizely mi věci, to je logický a jakmile já ten objekt odstraním, tak mě to kompenzuje a dostanu zpátky ty stavební části a můžu postavit třeba něco jiného, co bych chtěl, jo, takže takhle funguje nějakým způsobem stavění.
je tam asi 40 objektů, mezi nima jsou i tyto dva, tenhle ten infostánek, což je jako ovládací panel, a tyhle ty betonové bloky, které se dají použít jako brána prostě. Jo, funguje to tak, že zase po postavení tohoto stánku mi to vyhodí jeho kód. Já ho tam naklikám. Pokud jsem se nepřekliknul, tak mi to schválí přístup a já mám možnost teď vlastně ovládat přesto ty betonové bloky. Jo. Takže takhle bránu bych mohl otevřít, musím mít vždycky postavený ty stánky samozřejmě venku a uvnitř, abych mohl operovat z obou dvou stran a z druhé strany zase šup. Bránu si zavřu. Jo. Počítám s tím, že tady bude samozřejmě budou postavené nějaké struktury hradební, takže tímto způsobem se dá udělat tištění. Může být samozřejmě taková brána, může být třeba dvojitá, jo. Pokud někdo má hodně velkou paranoju a hodně velké vybavení, nějaké činuky a tak dále, tak ať si postaví třeba brány trojité, nebo ať je to na jeho invenci. Někdo by mohl namítat, že to je sice hezký, ale že tyhle ty bloky se dají lehce bugnout, jo, armaklipem. Přes vystoupení vozidla je to ošetřeno tady, je tam skript, který by to měl ošetřit a pokusy o vystoupení skrz bych jim měl zabránit a vlastně hodit tu postavu zpátky. Takže by to teoreticky nemělo být možné, i když je to arma, bůh ví. Jo, ale zatím, co jsem zkoušel, tak to vypadá dobře. No. Možná vás to v tom autě někdy zabije, ale tak to... Když to bude zkoušet nějaký buger, tak ať. Jo, takže access panely, brány, jak se dají stavět věci, jsem ukázal. Nemyslím si, že by tady bylo ještě moc o čem vyprávět, takže se těším na vaše výtvory na serveru a někdy ve hře třeba. Mějte se. Čau.